Dobrý den, sledujete video Armyshopu Armet.cz. Dneska se podíváme na nejmenší produkt ze série Max Pershing Gerslinger. Konkrétně to bude Max Pershing Gerslinger Remora. Ukážu vám v rychlosti, jak vypadá na zádech. Mohli jste vidět, že Max Pershing Gerslinger Remora je opravdu malý. Není hodný na přenášení velkých věcí, je to spíše menší batoh, pokud chcete vyrazit do města. Schováte věci jako mobil, fotoaparát či další drobnosti. Před sebou vidíte batoh Max Pershing Gerslinger Remora. Batoh je vyroben z tisícovky nylonu, takže něco snese. Na povrchu je polyuretanová vrstva, takže batoh je nepromokavý. Zároveň je zde úprava Dupont Teflon, takže na batohu se nebudou zachytávat nějaké ty skvrny a bude jednoduše umyvatelný. Zipy jsou kvalitní značky YKK a přesky a různé spony jsou vyrobeny z Duraflexu. Teď si něco povíme k těm vnějším vychytávkám, když se dostaneme k samotným kapsám. Vidíte, že batoh má na sobě pals uchyty, čili je kompatibilní se systémem MOLE. Dále vidíte zde suchý zip, například na nějaké nášivky nebo jmenovky. Pod suchým zipem se nachází kapsa, kam můžete například umístit svítilnu, můžu vám to názorně předvést. Svítilna se tam opravdu vejde a nikde nezaclání. Můžu otevřít hlavní kapsu a uvidíte, že stále ta svítilna nebude zabírat skoro žádný prostor. Do té kapsy se stále pohodlně dostanu. To kapse samotné si povíme později. Co bych vám ještě chtěl sdělit o tom vnějších vychytávkách, tak tady jsou dírky, kterými odchází nějaká rozlitá tekutina nebo slouží čistě jenom k větrání těch kapes. Ta dírka je v hlavní kapse a jedna je v přední kapse. Nyní se podíváme na samotné kapsy batohu. Začneme nejmenší kapsou, která se nachází úplně vpředu. Je to tato kapsa s jednosměrným zipem. Ta kapsa uvnitř nemá žádné organizační členění. Je to normální kapsička. Druhá kapsa v pořadí už nám poskytuje mnohem lepší úložné vlastnosti. Na jedné straně vidíte kapsu přes celou plochu a karabinku na klíče. Na druhé straně jsou tu zde tyto dva elastické pásky. A to je k této kapse všechno. Nyní se podíváme na kapsu hlavní. Ta se nachází zde. Vidíte zde jednu kapsu organizační, která se zabírá tímto popruhem na suchý zip. Je zhruba velikosti dlaně. Na druhé straně je otevřená kapsa organizační. Uvnitř je suchý zip, kam můžete například umístit CCV pouzdro na zbraň. Dále vidíte, že je tam ta dírka na únik tekutiny nebo na rychlejší vysychání. To by bylo všechno k těm hlavním kapsám. Můžete vidět, že vzadu se nachází ještě jedna kapsa. Ta se zavírá na cvoček a slouží vlastně buď to k uskladnění toho popruhu, pokud chcete tento batoh nosit na opasku, k čemu slouží tento gumový úchyt. Nebo pokud plánujete s tím, že budete potřebovat popruh na rameno, dá se jednoduše odepnout a ta kapsa může sloužit na skryté nošení zbraně. Vidíte, že je tam suchý zip nebo prostě na cokoliv, co byste v ní chtěli nosit. Zároveň můžete ji samozřejmě zapnout takto s tím popruhem venku. Nebo pokud popruh odepnete, sunete ho takhle jednoduše dovnitř a zde je další cvoček, čili nebude vám nikde nic čouhat. Tady ty záda toho batohu jsou polstrovaná pěnou,
To, co vidíte na povrchu, je jakási gumová mřížka, která slouží k tomu, aby se ta pěna tak rychle neopotřebovala. Vidíte, že batoh má i jednoduché madlo. To madlo je vyrobeno z neoprénu. To je opravdu velmi příjemné na držení. Na začátku jsem popisoval, že batoh je jak pro leváky, tak pro praváky. Samozřejmě vám to můžu týdnění názorně ukázat. Pokud bych zpátky připnul tento popruh přes rameno touto sponou, tak batoh lze připnout touto karabinou. Vidíte zde očka na pravé i levé straně, čili jednoduše ho takto připnu. Nosím ho jako levák. Pokud ho zase odepnu, můžu ho dát na druhou stranu a nosit zase jako pravák. Čili batoh je v tomto směru opravdu unikátní. Samozřejmě máte tu další očka, můžete si s tím vyhrát jak chcete. Ten batoh můžete nosit buď to na opasku, nebo jednoduše přes rameno, nebo ho nosit v ruce jako kufřík. Takže to by bylo všechno k batohu Maxpedition Girsinger Remora. Pokud chcete vidět nějaké bližší informace, můžete se podívat na náš web www.armed.cz.